Přátelé, dobrý den. Vítejte u dalšího dílu našeho společného podcastu s Tomio Okamurou Mezi dvěma světy. Tomio, ahoj. Ahoj, Jakube. Tak jak se máš? No, mám se super a těším se na dnešek, protože máme první podcast, kde máme naše hosty. Přesně tak. Konečně máme už také hosty. Po mé levici nebo blíže mě k, k levici je Laduška, což je známá influencerka, účastnice první série reality show Like House a samozřejmě taky čerstvá účastnice Clash of the Stars. Ahoj Láďo. Čau Kubí. No a pak tu máme no. druhého hosta. A po mé pravici je český olympijský vítěz ve střelbě, zlatý medailista z Pekingu, stříbrný medailista z Tokia, David Kostelecký. Takže Davide, ahoj. Ahoj, čau. Takže když už tady máme teda Davida, olympijského vítěze, my se známe hrozně dlouho, tak Laduško, vy jste někdy střílela ano, mě učil střílet taťka, když jsem byla malinká, tak my byly podle mě tak dva roky a už jsem byla s ním na střelnici a střílela jsem s ním z různých, z různých, zbraní, takže mě to hrozně baví. Akorát nevýhoda je toho, že si kitky na půti vystřeluju sama. Jo. Jak <laughs> to? No, protože jim to nejde, tak si to vystřelím já, že? Bo Bohužel střílí. Ale jo, vystřelil, ale teda střílí, ale nakonec jsem ji vystřelila já, no. Aha, no, tak umíš střílet. Jo, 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 mi to baví hrozně. No a co ty, a, a co ty Jakube, ty střílíš nebo by si rád střílel? Na pouti jo, na pouti mi to jde, ale jinak zatím nejsem držitelem zbrojního průkazu, abych mohl, abych mohl legálně držet zbraň, ale přemýšlel jsem nad tím už spoustu krát a zajímalo mě vlastně, jak se k tomu člověk může dostat, že, že může držet legálně zbraň a jak může získat vlastně ten zbrojní průkaz. A dneska tu máme jednoho z nejpovolenějších lidí na to, aby nám to řekl vlastně Davide. Takže mě to jako zajímá, jak se člověk může dostat k tomu, že, že získá zbrojní průkaz. Co pro to všechno musí člověk udělat a splnit? Hele, tak je to jednoduchý celkem. Je to něco jako, když jdeš složit zkoušky na řidičák. Hmm. U toho zbrojního průkazu teda musíš, tam jsou rozdělené skupiny podle věku. Ně, některé skupiny můžeš dělat už v 18, některé v 21, tuším. Musíš být e, trestně bezúhonný, tuším, musíš splnit e, zdravotní způsobilost. Potom se vlastně skládá zkouška z praktické části, kdy musíš prokázat to teda, že umíš zacházet ze zbraní. Je tam nějaká zborka, rozborka z pistolí, z různých druhů zbraní se střílí a potom vlastně testy něco jako v autoškole. Takže není to úplně tak jednoduchý, není to zas tak složitý, ale musí se člověk na to učit a je to dobrý to absolvovat, protože ta zbraň vlastně v tvých rukách je, může být nebezpečná, takže je to dobrý ten kurz absolvovat i sám pro sebe, aby si třeba jakože No. Hele, a liší se to třeba nějak podle toho, na jakou, nebo jakou zbraň si pak chci pořídit, tak podle toho musí mít nějaký konkrétní zbrojní průkaz. Jakože když třeba chci mít brokovnici, dejme tomu, hmm, hmm. tak musí mít nějaký konkrétní, nebo splňovat nějaký konkrétní podmínky na určitý typ průkazu, nebo když chci mít třeba klasický ogloka. Nebo tak, Tuším, ne, to, že to, tam půjde. právě, když je to na sportovní účely a lovecký účely, tak už můžeš od 18, to no nevím, jestli to přesně řeknu, skupina B a já jsem to už dělal hodně dlouho a potom, když jste třeba mít pistoli pro svůj osobní ochranu, tak je to, myslím si, že až od 21. A, a liší se to, jo, tam je to trošku, trošku jakoby jinak. No, no já to teďka trochu odlehčím, protože já, když jsem se hlásil do klubu k Davidovi, já jsem u tebe v klubu, že už asi 10 let, a, ale David je robot, takže to by to jde úplně jinak, <laughs> že jo, pochopitelně, ale ty jsi mi tenkrát říkal, jestli pamatuješ, rozdíl mezi kuličkářema, to jsou ti, co sílí na terč, no. a mezi těma, co sílí brokovnicí, to je ta akce. A říkal jsi, že právě mi připadá, že vidím Ladušku a Jakuba a tebe samozřejmě, tak u tebe je to jasný, že jsi vítěz, že vy jste všichni akční, takže vlastně by vám víc vyhovovala ta akce, to znamená ta to střílení na ty terče, kdežto ty kuličkáři říkali, jsou spíš takový introvertní a klidný, že jo, a, aby no. se soustředili. Je to tak nebo ne? jak bys to tady odhadl, tady vlastně Jakuba s Laduškou, jestli, jak, by se hodili? Jednoznačně brokovnice a asfaltový terče, já to myslím jako bum, dobrý. ono je to samozřejmě těžký, i to kuličkové střílení. Ten, kdo to má rád, tak tam tu zábavu najde. U nás je opravdu to, že to je takový dynamický sport, něco ti letí, když to trefíš, tak se to rozlídne, je to prostě možná víc. Je to, možná, víc, pocit, věc, je to dobrý pocit. No. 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 Tak dneska jsou hodně populární, že jo, i takový ty společenský hry s tematikou zbraní, jako je třeba laser game, že jo, nebo paintball. Na no paintball jsem tam jako zajdu. Chodíte třeba na hrát paintball? Ty Davide jako střelec? Zažil jsem to nějakou laser game asi jednou dvakrát, Aha. ale není to úplně, že bych chtěl trávit čas volný se zbraněmi, yes. protože <laughs> toho mám <laughs> hodně, ale <laughs> jako zažil jsem to, je to dobrá zábava. Mě třeba baví střílet z luku. Nedělám to úplně tak často, ale tam je takový klid, takže to, to je jakože dobrá zábava, no. No, a Leduško, a, a vy z jaké zbraní nebo jako jenom? Vyskole? Vždycky teďka veme, teďka na střelnici a vždycky mi zkouší, zkouší nějaký, nebo teď jsme dlouho už nebyli, protože já v Americe, když jsem byla menší, tak mě vždycky brával na střelnici a učil mě, jak se z různých zbraní střílit, ať už z Glocka, tak třeba z Brokovnice, tak z takových těch větších. Já neznám přesně všechny ty názvy, ale bylo jich dost. Vždycky říkali, že jsem šikovná. No ale ten Glock jako poměrně kope, že jo? Je to... Jo? Je to... No, jako, a to je v pohodě. No tak samozřejmě poprvé jsem se taky netrefila, ale jak jsem to trénovala čím dál tím víc a fakt, já, když jsem byla poprvé na střelnici, jsem byla malinka, on tam měl nějaký známý, abych tam podle mě ani neměla co dělat v ten to moment, je. takže nevím, jestli tady je něco neprozradím. Ale, ale... Na střelnici se může bez hmm. brojního To, vím, že může, hmm. ale no. nevím, jestli tam nemůžete od nějakého věku. Já jsem tam byla fakt jo, malinká, to, tak, tak, takže... Kolik ti bylo? Třeba tři roky, jo. Mám, to mám video, já mám video, mož... já bych ho našla na telefonu. Teď mám video, jak stojím na střelnici, jsou byla mě pomalu a střílím tam takhle do toho. Mě zajímá ještě jedno téma, uh, protože hodně se diskutuje o tom, kolik je vlastně pohlaví. Jo, a já teda za sebe říkám, že pohlaví jsou jenom dvě. Já vůbec nechápu tu, tu diskuzi, vždycky spíš říkám, ať mi teda někdo ukáže to třetí pohlaví. Mě to dokonce šokovalo. Uh, jako mě to překvapilo. Já nevím, by ho chtěl vidět. <laughs> no, to je pravda. Co to může být, že jo? Ale já jsem si před týdnem mě... Prostě chtělo ověření na mě Google, můj Google účet, Gmailový účet. A teďka to chtělo, abych tam vložil občanku v pohodě. Ale dalo mi to vybrat normálně. Muž, žena, A nebinární. Ne, tam bylo napsáno anglicky, jestli jsem nebinární. Jak jsem říkal, to tam ale nebylo ještě před Umarou asi. Tak ne, jsem teďka ten... zaváhal, že jo, samozřejmě já jsem muž, ale mě to překvapilo. Jo, jak, jako, jak už se to posouvá, jako jaký na to máte názor, tak se tam postupně, Laduško, jaký na to máte názor? Kolik je teda vlastně těch? Pohlaví. No jako pohlaví si myslím, že jsou jako dvě. Prostě holka, kluk, žena. A kdo je to ten nebinární teda jako? třeba jednorožec. <laughs> je fakt, je, <laughs> že se to označuje jako jednorožec. Já dokonce jsem byl překvapený, jsem před, před dvouma dvěma rokama viděl článek, že na Karlově univerzitě udělali nebinární toalety. A teďka byla velká diskuse nad tím, že i ty studenti se ptali, kdo na to vlastně může, protože vlastně teďka přemýšleli, pro koho je to vlastně určený. Nebo kolik si myslíš, že je teda pohlaví? Já říkám, že dvě teda, ale jak to? Já to mám jednoduchý, já jsem se narodil v roce 1975, takže já musím říct, že jsou dvě pohlaví. A jako řeknu, dobře, když tomu někdo věří, tak mu to můžu třeba jakoby nechat, že teda je jednorožec, ale tam je jiný jako si myslím problém, že tě nutí, abych já tomu věřil. Tak pokud mě nebudou nutit k tomu, abych věřil, že je nějaký další pohlaví, tak a těch mají třeba 100, Přesně. a je mi to jakoby jedno, mm. no, ale, ale, tam, jich jich jde, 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 o to, že proč já bych tomu měl věřit, já mám právo tomu nevěřit a vlastně, aby mě s tím ani jako neobtěžovali, no si myslím, že když si to teda věří, ať si to nechají pro sebe, ale ať s tím nejdu ani takže. To no. mám jako jednoduchý, no asi mě za to lidi nebudou mít rádi. Ale ne, ne. no tak já si myslím, že, já si myslím, Ale... že jsou taky dvě, jako ty vole. Ale je pravda, že ten jednorožec, co říkala Laduška, to má opodstatnění, protože já jsem tuhle viděl nějakou lištu, jo, právě něco s touhletou nebinární toaletou. A tam byl jednorožec, pak jsem viděl jinou lištu a byl tam Batman na tom a pak na tom byl nějaký Marťan ještě, taková, jako, taková postavička s anténkama. Takže že mě, aby si mohl vybrat už úplně každý. Jo, jo. a co si o tom myslíš ty teda, Jakube? No, mně to přijde, že některý lidi se už opravdu nudějí, že vymýšlejí jako hlouposti a blbosti, nem teda u nás, ale i v okolních zemích, protože myslím si, že Neviděl jsem to teda naživo, ale viděl jsem pár jako, obrázků na sociálních sítích, nebyl to Photoshop, že už v Německu nebo v ostatních jako, zemích, že jo, tam jsou normálně, když, když jdeš na záchod nějaký veřejný, tak tam máš spoustu těch jako, ikonek muž, žena a dalších x obrázků, které jako, znázorňují ty další pohlaví, těch 30 dalších pohlaví, nebo nevím. To jsou koliky... taky postavičky, že jo? No, jsou no, tam, no <laughs> a přijde mi to úplně fakt jako zvláštní. Já stejně jako my všichni tady, co tady sedíme, tak uh, mám jako to, že je muž, žena a žádný jako jiný pohlaví jako dle, dle mého názoru není. Jako mně to prostě fakt, mě to fakt přijde, že lidi vymyšlejí akorát hlouposti a nudějí se, no tak neví, co no, by, tak vymýšlejí prostě kolik je pohlaví, no. no a teď se hlavně začíná jenom budovat, dokonce z veřejných peněz se začínají budovat tyhle ty toalety. No. Jo, což je taky docela zajímavý, že jo, protože já jsem někde viděl diskuzi právě pod tím článkem třeba s tou Karlovou univerzitou, že tam už studenti se, studenti se ptali, jestli tam má být nebinární posluchána, nebinární knihovna, nebinární jídelna a jako jak to všechno má být. No je to taková zvláštní diskuze, já si myslím, že bychom se měli věnovat spíš takovým věcem, který jako... Jsou podstatný. Asi jsou podstatnější, no, to je takový můj názor na to. No. no. To jsem třeba vůbec neslyšel, to, co jste teď mi řekl, tak to je úplně jako mi přijde šílený, jako že nebinární posluchárny, posluchárny a toalety a No tak to, to tak, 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 daleko to ještě jako není, jo, ale no. už vznikla ta dotaz, no. hlavně vznikl dotaz, kdo na to vlastně může, že jo, jo. Teď jsem dokonce, jsem zaznamenal debatu, že co se stane, když se někdo cítí jinak a teďka půjde na tu dámskou toaletu, že, jo, že to tam může i docela vylekat, že jo, No. A ono, teď jsem snad i viděl, nevím, jestli to už jako je, nebo se to plánu, nebo je to v procesu, to možná mě dovzdělejte, ale že snad se jako plánují na základních a středních školách jako spojit spojit toalety, jako hol hol holkám. Jo, i, jo, pům, tak to, o tomhle to plánu tak? jsem taky slyšel. To tak? A moc se to nelíbí, teda jsem slyšel no. těm, těm no. studentům, protože e, takhle jedna část diskuze, Bůh ví, co se tam bude dít o přestávkách, jo? to jsem taky zaznamenal tu diskuzi. No a samozřejmě hlavně u holek, a to si myslím, že je správně, tak chtějí třeba soukromí, že jo, jo, no. soukromí, když jsou na WC a nechtějí prostě, jsou to takové věci divný, že jo? kam se to posouvá, nebo co si o tom myslíte? Tak my jsme vždycky chodili ve škole pomlouvat ty kluky na ten záchod, tak jo, takhle, <laughs> napadlo, tak, to je pravda, jo? tak to mě napadlo. Taky jsme vždycky chodili jako s spolu s kamarádkami, my máme takový jako divný zlozvyk, že všechny holky chodí spolu na záchod a vždycky tam někoho pomlouvají, tak by nebylo dobré, kdyby ten protišek tam byla slyšel. Jo, to je ale pravda že holky vždycky na škole chodily, na závod spolu. spolu my jsme no. chodili vlastně. Mm. A proč holky chodí vlastně spolu? <laughs> a my jako... Chyko... no. No, no jo, jo, ne, jo. tak není kvůli tomu, my si prostě povídáme. No, Tam to je pravda. Jedna je sedí pravda. na záchodě, druhá je u ní na telefonu a jo, To je pravda, že, mm. že my kluci jdeme vždycky sami a holky a vždycky řeknou, jdeš vždycky taky vždycky a jdeš ve jde skupině no. nebo víc. No, tak to je zajímavý. No, že se upravují, že jo? No, jasně. Jo, to je pravda, to je pravda. Se to porovná a tohle. Je teďka, je teda hodně velký téma, který mi připadá, tak jsou ty, ty elektroauta a je to, e, hodně o tom slyšíme, jinak pro vaši informaci v roce 2035 už je to odsouhlasený, tak bude zákaz prodeje od toho roku jakýkoliv auze s palovacíma motorama. A už je to od, už je to jo, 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 od roku 2035. E, to znamená. A to bude v rámci České republiky nebo v rámci. Evropská republiky? unie. Evropská, unie. Evropská okay. unie. No to je právě to téma jiný, že v těch spoustě zemí ve světě to nebude jo, respektive proč je to v podstatě Evropská unie. Takže mh, samozřejmě z tohoto pohledu ta konkurenceschopnost i té Evropy bude samozřejmě velkým otazníkem potom hmm. uh, i ten Green Deal samozřejmě, ale co vy si myslíte, co si myslíš ty o tom, tak mají být jenom elektroauta, nebo má být zachovaná ta alternativa, protože já jsem slyšel, že se to řídí, proto se zeptáme i Ladušky že se to hrozně řeší mezi prostě velmi mladýma lidma. Se řeší, jestli elektroauta, no ne, mě to překvapilo, že to takhle zajímá to téma. Mm. Co si o tom myslíš ty? Už je to neměné, že 2000, 2000. Už to prostě, 5, i kdyby tam byla toho, jsou jiný lidi v Evropském parlamentu, tak už se to nedá. No tak, tak, tak samozřejmě, to se pak zvrátí. To se dá zvrátit. Protože jasný. samozřejmě, jestli bude do té doby výměna politické no. garnitury, tak se dá přehlasovat Proto, znova všechno znova. Že? Protože teď už zase neschválili Euro 7, tak už se to tak trošku no, změnilo, ale já si myslím, že jako já mám rád technologie nový, mě by třeba osobně nevadilo mít druhý auto na elektriku, se kterým najezdíme 200 kilometrů. km já nevím, za týden, jako druhý auto do města, vůbec mi to Právě nevadí. Říkáš ale 200, protože do té doby no. ta baterka. <laughs> no. ale mám, mám soláry doma, tak můžu si... A ty to jsi z Brna, takže... Já jsem z z, z Brna, počítal, Brno ne? není město, že? Takže no, no. Skoro. Ne, ne, Brno, ale, Praha. Že... <laughs> ale uh, je to tak zase, že by si to měl vyřešit ten trh, ono je to, zatím je to dost drahá technologie, není to dostupný pro všechny lidi a vlastně hmm. nemá to být tak, že by mě měl k tomu nutit, mělo by to být moje svobodné rozhodnutí, že když si to já chci koupit, tak třeba udělám tu blbost, že si to koupím a za tři roky to pro náma. Řeknu, že to byla chyba, ale mm. chtěl bych si to jakože zkusit, bez dotací, bez všeho. Myslím si, že to stejně tak dopadne jednou, protože třeba nás donutí k tomuto používat, protože pokud se nevymění ta garnitura tam, tak mm. nám zakážou jezdit do města, nebudeme mít žádnou jinou alternativu, že se spalovákem se tam nedostaneme. I když ty spalováky řeknou, ale můžete si je nechat všechno, tak si myslím, že vás donutí, že nás donutí tím, že zvednou pojistku, z, budeme platit speciální daně za použití silnice a tak dále. Takže v, ve finále si myslím, že tam skončíme jakoby všichni. No. Hmm. Nevíme si ještě teda za našich životů, ale, ale podle mě to takhle dopadne. No. To snad i společnost BMW prohlásila, že potom v hmm. roce 2035 nebude už pak vyrábět auta se spalovacím motorem. Nevím, jestli to už je 100% jako nebude. Hmm. Oni obracejí to... teď trošku. Obracejí trošku. No, to tak jsem si... ale... Rád, protože já jsem no. No. milovník Bavoráku, mám právě Bavoráka a mám rád právě radši auta se spalovacím motorem. Já jsem... Máš pěknýho Bavoráka, viděl jsem ho. No moc ho neřídím, <laughs> zdravím svoji přítelkyni, která mě všude vozí, <laughs> ale, ale, jo, jakože prostě víš co, tam jde o to, že taky to elektroauto, mně se v tom teda jednak blbě jezdí, tím jak je to takový jako pohyb zvláštní, to je jedna věc, druhá věc je i to nabíjení, protože já jsem využíval, měl jsem spolupráci s jednou firmou, která vlastně nabízí na půjčení a na prodej Tesly, a právě byl hrozný jako problém, akor v zimě, protože v zimě se ty auta ještě rychleji jako vybíjí. Dojet prostě, já nevím, i těch blbých 200, 250 km někam z té Prahy. Jo, prostě hned si musel řešit, kde jsou nějaký chargery, nebo, nebo kde vlastně na všech pumpách jsou dostupný ty elektronabíječky, takže za mě jako ty elektroauta a hlavně, jak si řekl i ty, Davide, jo, že nejsou to úplně levné jako záležitosti ty Tesly, že jo. Ty Tesly všechny většinou stojí milion korun a výše. A na to prostě drtivá většina občanů nemá. Já mám ráda auta s motorem, já mám ráda, ještě zvuk. A děda, má, děda, so, děda, má, děda mm. má, hybrid, takže děda má na půl elektro a na půl normální bavoráka sedmičku novýho. A on se to teda dobíjí přes, protože on má soláry doma, tak se to dobíjí doma přes ty soláry, ale když by jezdil čistě na elektriku, tak to nikam nedojede. Mm. A hrozně to trvá, než to nabije. A já mám taky bavoráka bílého novýho teďka. <těk> <těk> ne, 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 bavorák je srdcovka, od jsem tím tak. vyrostla, takže já jsem si nemohla pořídit jiný auto než bavoráka, já jsme si s přítelem koupili bílého bavoráka. Ale to jsem odbočila. Chtěla jsem říct, že. Já si neumím představit, když prostě já sednu, jedu si nakoupit, jdu tamhle, tamhle. Jedu na benzínku, mám za pět minut natankováno, zaplaceno a můžu jet dál. A já si neumím představit, že bych jela na tu benzínku, musela tam čekat tři hodiny, než se mi době auto, abych mohla no, někam jen. jet. Já jsem konkrétně třeba z vysočiny, takže to mám domů z Prahy 250 km. Hmm. Takže představa, že každý den na té benzínce nejedu dvě hodiny jenom ale musím ještě zastavit na další tři hodiny a dobít si auto. To ne, ale jak fakt říkám, já mám rád ten zvuk a konkrétně u toho bavora, by to byla hrozná, hrozná, škoda. Já to mám úplně vlastně jako vy, protože ten zvuk je hodně důležitý. Teďka teda i hodně sportovní značky mají ten zvuk ho hodně přes reproduktory. Interiér, to znamená, člověk si myslí, to možná ani nevíte, ale možná i některý z těch aut, co tady lidi mají, tak je to přes reproduktory uvnitř. To znamená, člověk si myslí, že, že na to šlo. A že to je venku slyšet A venku je to slyšet je jenom uvnitř. No. Mm. A samozřejmě ty emisní normy strašně omezují ten zvuk toho auta. A co se týče mě, tak já si myslím, je to přesně to, co říkáte, no. protože jako je to malý dojezd, je to drahý. To znamená, když se tady zavedou jenom ty elektroauta, tak podle mě to bude špatně dostupný pro spoustu lidí, což hlavně na venkově, právě, právě mimo Prahu, tady je MHD, v Brně MHD, v těch velkých městech Ostrava, ale na venkově mezi těma vesnicema si myslím, že to může způsobit i dost velký problémy, protože když ty lidi nebudou mít dostupný auta, a postupně budou zakázaný samozřejmě ty naspalovací motory, tak co teďka v noci, že jo? když se třeba někomu dělá špatně babice, děčkovi no, potřebuje no, ho odví, že jo? No. je to problém, je problém s tím dojezdem. A to, že ty velké automobilky se trošku vracejí k tomu a trošku to brzdějí, no oni to brzdějí z toho důvodu tu výrobu a nejde to na odbyty elektroauta, protože to lidi nekupují právě z toho důvodu, že z těch vlastností, co jsme tady vlastně všichni probrali. Že jo? Takže já si myslím jednoznačně je to hezký technologicky a můj názor je na to, že by měla být zachovaná ta alternativa těch spalovacích motorů. Ať mají lidi na výběr. Ať si můžou koupit jasně, to, co, co chceš jasně. mít elektro, si elektro, chceš mít to i to, ale hlavně to no. musí být, pokud člověk třeba nemá ty solární panely jako naše, tak to musí být hrozně drahý to době je doma. Ne? No, to no je totiž dneska ten paradox že jak je ten Green Deal, tak se omezují zdroje elektřiny. Elektřina vlastně už nikdy nepůjde pořádně dolů cenově, spíš půjde už jenom nahoru, i kvůli těm emisním povolenkám a tak dále. A vlastně, když budou jenom elektroauta, to je přesně ono, tak vlastně potřebujete elektřinu. No, jestli... Takže na jednu stranu se omezují zdroje elektřiny, přestože tady jsou jinak. A, potom, a budou jenom elektroauta, na kterou potřebujete elektřinu. Takže to bude všeobecně drahý, yes. i to dobíjení. Mimochodem, já jsem četl někde v loni analýzu, že kdyby se všechny auta v České republice vyměnily za elektroauta, k čemuž to bude muset někdy dojít, tak my potřebujeme, tuším, 2,5 kapacity temelína, aby se vůbec dokázali ty auta nabíjet, jenže výstava jedelní elektrárny trvá vlastně i těch bloků trvá 10 let od přípravy až po spuštění. Hmm. To je 2035, teďka má být ten termín, kdy už se budou pro elektroauta, takže teda moc zázná budoucnost ohledně mobility nás tady teda nečeká, teda musím říct pakli, že to budou jenom elektro, elektroauta. Takže to téma je prostě jako složitý a e, to, to je teda dobrý, že jsme to takhle probrali, že protože mě zajímalo hodně ty názory vaše na tohleto téma a je zajímavý teda, že všichni čtyři to vidíme hodně podobně teda. Mm. jako, smír... jako ty pohlaví, no. <laughs> jo, tak to je to jo, to, jo. To to ne, to no. ne, jako já si myslím, že se to ještě spoustukrát změní, to rozhodnutí, jo, že jestli se auta po roce 2035 přestanou vyrábět ze spalovacím motorem a ještě se to možná třikrát vrátí, že jo a ne. Takže nechme se překvapit, no, sám si prostě řek, že to není úplně i z hlediska nějakého termínu providitelný, takže... Podívejte se, kolik ještě před pár lety stály třeba malí auta. To třeba začínalo klin 250 tisíc, i po 250 tisíc. A nový, a pra... nový, že jo? Nový, no, nový, nový. No. A právě z důvodu toho pořád toho zpřísňování ze strany té Evropské unie, tak vlastně šly strašně ceny aut nahoru i těch malých. To znamená, zhoršil se hodně přístup vlastně lidí k autům jo, protože samozřejmě ty platy jsou pořád plus minus podobný, ty životní náklady jdou ještě nahoru. A takže vlastně paradoxně, místo aby si lidi koupili teda, mohli koupit nový auto, který splňuje nějaké emisní normy, tak mají díl ty starý, který, který vlastně jakoby nemají ty emisní normy. Takže vidíte, že to není tak jednoduché, jenom jednostranně něco zpřísňovat, mm -hmm. když zároveň ty lidi mm. nemají peníze, že jo? Mm -hmm. jo. Takže ten problém je hlubší samozřejmě a Trošku mě mrzí, že to nikdo neřeší, protože lidi se musí pohybovat. Přeci nežijeme v pravěku a nechceme se vracet někam 100 let zpátky. Že? Já si myslím, že to musí vyřešit ten trh, jo, protože že Tesla má přijít s autem, který má stát 600 tisíc, hmm. nějaký čínský značky se tady mohou objevit, což je teda špatně taky pro evropskou ekonomiku asi, hmm. jo, pokud nás to tady zavalí, protože oni jsou v tom trošku napředu paradoxně. Jsou napřed, jsou napřed, ale já se ještě vrátím k tomu, ono možná pro ty lidi na té vesnici to je, protože každý má dům a může to dobít přes ten večer, jo, a hmm. to zase nenajedou tolik jakoby kilometrů, takže není to podle mě úplně hmm. jako špatná varianta, ale pořád je to tak, že se musí člověk rozhodně, hmm. rozhodnout sám. A vlastně měl by mít na výběr, jestli si teda chce koupit, to, protože to není pro každýho. Jo, tam máš potom ty lidi, co bydlí ve městě, tak nevím, jak to budou dobí. Tam je nějaká teorie, že z, z, vlastně z lamp světelného osvětlení by byly zásuvky. Já to no. si neumím představit, co by se jakoby, dělo. No, přesně v jak to je problém, že To je a to problém. Je, a, a, Právě když na té vesnici no, máš ten dům, tak tam to ještě dobíješ. To jakoby, je. jo, Jak říkám, najedeš třeba 200 km za týden s jedním autem, tak je to úplně jedno. No, a to když by městě státě... ještě parkování večer, kde zapříkladně. No, tak No to Víš, jak je místa na Takže tam by musela všude být ta vlastně. Já jsem viděl nějaký pořad s panem Vaculíkem, což je takový recenzent na auta, a ten si tam z toho dělal srandu, že teď už jsou teda auta, že můžeš vlastně napojit opačný směr a můžeš dobíjet svůj barák z toho auta. Tak si z toho dělal srandu, že vlastně lidi budou dobíjet elektřinu v práci, ukradnout tu elektriku a potom na to pojedu. No, <laughs> Takže že v Česku toho bude prý velký jo, jo, jo. rozvoj. Jo, jo. Dřív chodili s kanistrama, kdy vlastně jako se brala, brala nebrou, za služební, služební nafta a benzín, tak jo. si z toho dělal srandu, ale samozřejmě to bylo z nadsázky, no. No to jo. <laughs> Mě by třeba zajímalo, jak by to bylo i s městskou hromadnou dopravou, jako jestli autobusy by se, by se třeba začaly vyrábět nějak jako jinak. To by musel tak být tam, či, už máš něco, že nějaký, nějaký na plyn je pohon jako ekologický hmm. a tak dále, ale tam je spíš problém jako kamionová doprava, si myslím. Jo. jo. No, Velký vzdálenosti ne? a tak dále. Jo. Já vím, že Tesla teda taky něco má, ale to si myslím, že je jako větší problém než ty osobáky. Jo. Hmm. No, to nevím teda jak to tam je, ta regule, jako jo, že jestli to má, jestli to, to má zasáhnout ty, no to tu dopravu, protože tam máš, vím si to, kolik toho jezdí, no, to je takže vlastně kilometrů, co oni to, to, to nevím, to si neumím představit. No jo. to si taky že, že ten výkon toho motoru je přeci tam je úplně jiné, je strašně ještě daleko, no. váha. Hmm. Problém je třeba u těch elektroaut ještě, že jsou těžký, jo, že malý hmm. auto má dvě tuny, tak vím, že třeba ne všechny parkovací domy jsou na to dimenzovaný, to znamená, že třeba v jednom patře by nemohlo stát 100 aut, ale já nevím, 70 aut, tam je jako víc těch problémů. Hmm. Jako na jednu. Má to výhody, nevýhody, jo? takže to, to se všechno bude muset jakoby řešit. No, asi, no, Pojďme se posunout možná k dalšímu tématu a to bude takové jako klidnější, pohodovější téma, to jsou zvířátka. Myslím si, že každý máme rád zvířátka, možná drtivá většina z nás má doma jedno nějaké zvířátko. Máte třeba doma nějaké, nějaké zvíře, jaký máte vztah ke zvířatům? Tomiho začni klidně. Ty. No tak, já mám zvířata strašně rád, ale pravda, protože jsem pracovně hrozně vytížený, takže já se vracím v noci domů, tak doma žádný nemám, protože by to nepřežilo se mnou. Když jsem byl malý, tak jsme měli doma kočku Lauru, což jsem si užíval. Ona byla hrozně hodná, vždycky spala pod lampou, takže to bylo super. A to, co spíš teďka hodně řeším, je, že mě třeba hrozně vadí týrání zvířat. Jo. Já vůbec nechápu, jak na to ty lidi můžou vůbec mít jako žaludek. Jo takže mě se jenom, jenom malinko, malinko, jediná sonda do politiky v podcastu, protože to je úplně apolitický, tak se nám podařilo minulý volební období prosadit zpřísnění finančních sankcí za týrání zvířat, což je super, přestože jsme byli v opozici. A mám z toho radost, protože jako ubližovat němem tvářím, to je opravdu, já se omlouvám, jo, tohle je ten pohodový podcast, ale teda já bych jim pracky urazil takovým lidem, teda musím říct, protože to zvíře se nemůže bránit a je to teda fakt strašný. No, takže dál samozřejmě budu bojovat za to, aby prostě zvířat a by měli humánní zacházení. A já vím, že ale vy všichni tři doma zvířátko máte. Nebo dokonce celý zvěřinec, říkala Tak nám řekněte, co, jak to máte. Uh, já mám doma uh, dva psy, tedy ho hmm. a Rokina. Uh, tedy ho mám u sebe, Rokino, že je u babičky, to už takový starší pejsek. Pak mám králíka, rybičky, hmm. dvě ovce, Belu a Beňu. A měla jsem kočičku, jmenovala jsem Mourek, ale otrávili mi kvůli tomu, že jsem byla v reality show. To snad není možný otrávili mi. Ona byla zachráněna, to je takový téma. My jsme ji s mamkou našli, našeli můj druhý pejsek a zachránili jsme ji, vypipili jsme si na stříkačce. Opravdu veterinář řekl, že to nepřežije, ale ona se z toho dostala. My jsme jí měli rozmazlenou, nejrozmazlenější člověk na světě. No a pak jsem zrovna šla do nejmenovaného Lighthouse a někdo to zřejmě. To bylo Lighthouse nebo Lighthouse? Lighthouse. Někdo to, úplně první Lighthouse, někdo to zřejmě neunes a nasypal jí do mističky jet na krysy. To je opravdu hnusný, teda musím říct. No. To teda úplně No, tak to je. Ale jinak teda... zvířátka miluju, já jsem měla i svoje no. koně, vlastně když jsem byla malinká nebo svoje, měla jsem je náty, jezdila jsem na nich hmm. pořád a jezdila jsem na nich parkour, skákala jsem na nich, hmm. takže já jsem fakt zvířátko mil. Rybičný. No a co, spadla jsem někdy z koně? Jo, no, protože všichni co jezdí. Spíš tak... jsem spadla teda z krosky, já jsem jezdila motokros, tak jo. z toho mám pár zlomených věcíček na těle. Teda, sílíte motokros, koně, no tak to teda. A k tomu předlo ještě MMA, a máme to v každém to, no, to, to je super, teda. No, no a co ty Davide? Tak to netrumfno, co máte vy doma, Já mám teda psa, králíka a tři děti mám teda, tak nevím, jestli se tam Já jsem se malý. Mám tři, tři, tři kluky, ale tak my jsme vlastně pořídili psa, až byli starší a ten prostřední má králíka, to, který ho miluje, a tak je toho až dost. No. Si myslím, že další zvíře bych jako nepřežila si už. No. no. ale spíš zajímavost teda, protože já vím, že jsme se o tom mnohokrát bavili, že ty, když má před závodem, a protože jsi v současné době český reprezentant, že jo, ve světovém poháru střílí, že jo, lítáš po celém světě jako náš reprezentant a výborný výsledky máš, teď si skončil zrovna na minulý závodech Maroku druhý, že jo, minulý týden stříbrná medaile, takže super, gratulace zase. Okay. Ale ty těch medailí máš teda opravdu obrovské množství, že jo, možná i stou? Už ne, že jo? Z těch šest. To je ne, si asi víc, ne, že jo? No, ale z těch všech klání. Ale ty vždycky před závodama vzhledem k těm zvířatům, když o tom mluvíme, jo, a, a o těch dětí, tak já vím, že spíš vždycky v jiné místnosti než celá tvoje rodinná zvířátka, aby si měl klid, aby se mohl vyspat a soustředil se. A to bylo dřív, no, když byli ty děti malí a ještě no, no. prostě nespali celou noc, tak byly, byl, bylo období, když jsem šel, já nevím, jsem se chystal na Olympiádu, tak, tak to nešlo jinak, než abych spal někde jinde, ale teď už to teda není, teď už je to v pohodě, teď je většinou se snažíme nahnat v 8 do postele a máme jakoby klid, no, teď už jsou starší, tak je to lepší, no, ale jinak je to důležitý ten spánek v tom sportu, ať to jaký jakýkoliv sport, tak to je jeden, jedna z hlavních věcí, které člověk musí dodržovat a v tom našem zvlášť, takže to tam jako... kolik hodin Jako, aby ten na čím, jsem, vítěze. čím jsem starší, tím je to horší, ale já, když jsem, já jsem měl jako takovej takový nejlepší období, když jsem se chystal na ten Peking, kdy mi bylo 33, tak to vím, že jsem rok předtím chodil spávat, abych byl v 10 jako v posteli a když teda neusnu, tak abych tam byl a, spal. spál a rok předtím jsem se jako na tom, a to už se mi potom nikdy nepovedlo jako zopakovat, jo, protože už mm. ten život potom přinášel další věci a už to nešlo, ale mm. je to důležité, si myslím, v každém sportu, no. Někdy no? hledáme věci někde jinde a je to třeba řeší to ten spánek. Mm. No, a jako, je to ta ech důležitý, že když sílíme, jsem u tebe jich zkrát jo, zbrojní před 20 mm. let, jako jsem o tom, jak jsme o tom mluvili, tak jak jsem se nevyspal, tak to no člověk netrefí vůbec. No. No, na mě je to vidět. Jak jsem měl předtím nějaký, nějaký stres v práci, jo, věd, jo, nějaký nějaký no. pořád do noci, no. jo, a ještě tam bylo něco, že jsme se tam ještě třeba přehadovali, tak jsem se pak nevyspal. Tak to nejde. No, no ale duško, a vyspíte? Jak, jak, dlouho spíte vy? Vlastně, protože se říká, <laughs> že influenceři a youtubeři, my jsme o, my jsme o tom mluvili s Jakubem minule, že prostě až do rána něco stříhají, do rána řeší, prostě odpovídají fanouškům a vy jich máte prostě půl milionu odběratelů. Tak jak, jak to máte vy s tím rytmem? Nevím, jestli se vás na, to někdo zeptal někdy. Já miluju spánek, jo. Jestli něco miluje, to moje postel. Opravdu přísahám Bohu. <laughs> ne, já chodím, já nevím, v kolik chodíme spát. Já už jím teda na seriálech, takže když, takže když většinou oba píšu jdu pak nějaký e-maily, co se týká spoluprácí, něco ohledně Instagramu, tak si pustím Netflix a já nevím, v kolik jdu spát. Třeba... Třeba zrovna dneska jsem šla spát ve čtyři ráno, ne z mýho no. důvodu, můj přítel staví počítač, jo, který to nějak spackal, takže to do do rána řešil, takže jsem šla spát ve čtyři, ale normálně třeba ve dvě chodíme spát v jednu, stáváme a nevím, 10, 9. No tak super, super. Já jen ráda jen spím. No já taky se chodím, snažím se chodit spát každý den kolem tý, jako půlnoci, jedný ráno. No ty jáno. chodíš pozdě, to vím, protože jakdy, jakdy. když si voláme a píšeme, ty jakdy, seš online jako jak No ale zase pak se to snažím nějak vynahradit ten spánek, pokud ráno nemusím třeba na nějakou schůzku nebo na nějaké natáčení a fakt jako těch 7-8 hodin aspoň. Jinak jsem úplně jako mrtvej a vůbec mi nefunguje hlava, že se nedokážu mm. ani soustředit, že mi třeba někdo napíše zprávu a já na to třeba koukám 10 minut, než to pochopím. Jako fakt, jako takýhle mm. jsem občas měl stavy, že jsem toho řešil najednou, toho bylo hrozně moc, řešil, řešili jsme víc projektů najednou a fakt, když ten spánek jako člověk nemá, tak vlastně je to, je to v tom sportu, ale je to prostě i když třeba člověk podniká, dělá nějaký projekt, nemůže důležitý, se soustředit a ta hlava prostě nefunguje, je to úplně celý, celý, celý v háji. No, dneska jsem teda spal 6 hodin, což mi teda taky úplně nepřijde, OK, já fakt potřebuji těch 7-8, abych se cítil 100% a, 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 v energii, no. no. u mě se to třeba projevuje tak, já teda u mě známý všeobecně, že, že já spím jako hrozně málo, ale třeba i, 5 hodin, to je vlastně každý den takhle nějak. Ale projevuje se to tak, že když se třeba se mi stává, že se někdy v pracovní den jenom 4 hodiny třeba spím, že já ráno musím teda stávat určitě do práce vždycky, ale že třeba se někde přeřeknu vždycky v televizi, nebo jako projevuje se to v takovej, jako vždycky nevhodným okamžiku, <laughs> že se vždycky přeřeknu, nebo že odcházím, že jsem neřekl všechno, co jsem potřeboval, že tam ta věta jako nesedla, mm. takže třeba takhle se to projevuje jinak, je to v pohodě úplně, teda musím říct, no, tak a když je ta pravda, že jsem o tom mluvil s doktorama už několikrát, ty říkají, že jako na, na zdraví, a aby člověk dlouho žil, mm. tak prostě spánek, mm. absolutně zásadní věc teda, no. mm. takže to je, no, tak to je taková ta teorie a praxe bývá trošku jiná, že jo? Já teda musím říct, jako teď zrovna to třeba čas nemám, že mám takový období, že, že fakt jako hodně pracuji, ale i třeba té práce je míň a mám čas na to cvičení, že jinak jsem vždycky jako chodil třeba do fitka čtyřikrát týdně, tak fakt člověk, jakmile si zajde ráno do fitka, vyčistí si hlavu, teď je jako trošku fyzicky unavený, protože podal nějaký výkon, ale udělal si hlavně něco pro to svoje tělo, pak jdeš pracovat a pak prostě v pohodě usnu třeba i kolem tý 10.11. Ale no, jak navíc, třeba no. nemá, nemám, ten sport, nemám to vybití, tak uh, mám častokrát problém usnout do té tý jo. Jedný, druhý ráno, no, že taky pak koukám na Netflix, na seriály no, se a, a no. jsem tam PlayStation a to už je pak špatně. No, to, to, no. To, mm. no, no, Takže no důležitý ten spánek, je, je na té je číslo jedna. No, no, no a když mluvíme o tom fitku, já vím, to je důležitý, Už se ptáme taky, jestli hm. cvičí a co cvičí, ale u tebe vím, že když jsme se spolu potkali, seznámili, což je že od nějaký deset let, možná vlastně víc než 10 let, tak ty jsi říkal, že střelba, jak je to takový akční, že jo, jak ty se sílí že jo, ten trap, tomu se říká olympijský trap, že jo, co sílí David. A já se to snažím, ale prostě netrefu logicky, že jo, tak to je jasný, že jo, to je komplikovaná věc, jsem zjistil. Ale uh, ty jsi říkala, že pingpong, uh -huh. že jo, je dobrý squash, protože jakoby rychle děláš tu akci, jo. že jo, jo, a že se naopak nehodí některý uh, ty sporty, takže u tebe to pingpong děláš, viď? Hle, no, tak stolní tenis je super, tam tak netrpí kolena. Já už jsem fakt 49 let, tak už nemůžu dělat všechno tak, jak jsem byl zvyklý, ale hrával jsem od odmala tenis. To si myslím, že mi hodně pomohlo v té střelbě a skvoš si myslím, že je úplně nejlepší, protože tam do toho dáš i tu fyzičku, máš tam jako zatížení, že jo, tam i tep a tak dále. A je to jakoby prostorový sport, že musíš reagovat mm. okamžitě, odraží, odrazí, se ti to tam jinak, že mm. takže ty reflexy tam cvičíš možná ještě víc, jako u toho, u toho i když je i když je to, i když je to sporný, no, možná i ten stolní tenis má úplně na maximum jako cvičení těch reflexů, takže to jsou takový dobrý, jakoby, protože tam vlastně trénuješ koordinaci oko ruka a tak dále, takže to je vím, jako pro nás máš, dobrý. No. Já vím, že ty dokonce používáš, a aspoň abyste viděli, co směřuje jako k olympijskému vítězi, jo. Ty počíta, speciální počítačový program přeci, že máš v obrazovku a tam jako se, že jo, ty jsi mi to ukazoval, že je takový speciální sportovní program, který používají hokejisti v NHL. Že jo? Na trénování očí. No, no že... na trénování očí, že potřebuje jo. vlastně David oči, že jo, perfektní jo, takový. Máme tady jednoho specialistu, který vlastně trénuje pro Olympijský výbor a dá, dá se tam jo. udělat jako trénink na míru, protože ty oči jsou vlastně jak biceps, triceps, jsou tam svaly, které se dají jako posílit, takže třeba ten zrak potom funguje líp do dálky, vidíš líp jako by 3D a tak dále. Já vím dokonce, že ten náš bojovník MMA pro Jirka procházka. Tam chodí, tam mm -hmm. chodí, že chodil na ten trénink, protože mm -hmm. tam je to vlastně, že když třeba budeš předvídat nebo budeš rychlejší, mm -hmm. tak si už je tři ránu, že takhle no jsme ještě. se jako o tom bavili, což je strašně zajímavý. A ve všech těch sportech vlastně to začíná okem, který dává signál do mozku a potom mozek dává signál svalům. že Takže ono se to tak nezdá, není to jenom o střelbě, která je založena na těch očích, ale tenis, pinec, všechno, bojový sport. Mm -hmm. jo, tam si myslím, že to může hrát velkou roli. No. Mm -hmm. Mimochodem, ten samuraj procházka ten je skvělý jo to, to Japonsko, výborný, jsem no. koukal že jo a úplně tam jako medituje to je teda no. to je neuvěřitelný úspěch. On v Japonsku zápasil. Já vím, já vím, já vím. Rizinu. Já vím jasně, ten, jo, jasně, Rizin, ne. No. Ten je úplně úžasný teda. No, no to, je... To, je, to je náš asi jako nejlepší bojovník no. v MMA, všech dob. vlastně je jediný si dostal do UFC no, jasně, a no. dokonce tam vyhrál titul. V no, ne, to je vás. úplně světový výkon. Já to znám z toho Japonska i tam už je to extrémně vysoká úroveň, mm. to, jo, to prostě. No, sumo je furt number one, ale pak jako ty to MMA. No, tak jako sledovanost, ano ale co týče úroveň těch tý zápasníků a vůbec těch, jako těch, sportovců, tak to, kdo se prosadí v tom Japonsku, v tom Rizinu, nebo ta byla taká jednička a takhle, tak to, to, jsou úplně světová úroveň, takže když tam Čech prosadí opravdu a ještě potom se prosadil v Americe, no to klobouk dolů, to je to fakt, určitě. to je obrovské, já myslím, že je to nedoceněný úplně v Čechách protože jako v tom v těch mainstreamových televizích a takhle by si to zasloužilo, stejně jako David a další, co hmm. prostě dosáhli úplně, dotáhli Českou republiku úplně, vlastně number one, že jo, hmm. number one, že jo? vy jste vyhráli hmm. úplně to nejvíc, co jste vyhrát mohli. No a Leduško, a co sport? Je, tak já sportu nějakým způsobem od malička. Já jsem dělala sportovní gymnastiku a aerobik. K tomu taky motokros to není sport, ale je to pohyb. potřebuje, k tomu nějaký svaly. jo, pak jsem chodila, pak jsem chodila do fitka, no, a pak mě tady jednou Kuba přemluvila, ať se nechám mluvit mm. do MMA. No, to jsem viděl, no. Jo, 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 takže jsem, takže jsem nebo chodím pořád trénovat, teď teda ne tak často, ale teď jsem si dala kratší pauzu. A právě to s tou energií, jak nic nedělám, byla jsem zvyklá každý den trénovat několikrát, mm. tak teď nemůžu prostě za Boha usnout. Když jsem nebyla pár dní trénovat, tak nemůžu za Boha usnout ale teď teda ještě tím na a pak se do toho, pak se do toho zpátky vrátím, takže já jsem tak nějak ve sportu fakt vyrostla. No, no tak to je bomba. No a ty teda jdeš cvičit. No jo, když, když je čas, tak jako mám, občas jsem si byl i jako zabouchat jako box, ale jenom na ten, ten box, fitko, to jsou takový jako sporty. A ještě fotbal, co praktikuju nejčastěji, Florbal taky. Za dva dny e, jedu na necelý jde nahory do Rakouska, že si zaližujem. Ližování taky miluju. No. To, no, to, je to super, se dá dělat jenom párkrát za rok. No. No, no ne, cvičení je super úplně, já to taky mám no. strašně rád. No. Jakýkoliv, na záda. jakýkoliv pohyb je super, A i, i ty procházky jenom. No, no. Jo. Prostě většina lidí to i říká, když třeba dneska, dneska je takový jako hlavní téma nebo hlavní. Hodně, hodně se o tom jako lidi baví, že uh, to psychické zdraví u některých a u, u mladých lidí je často jako problém, tak jenom třeba i ta jednoduchá procházka. Jo, jo, je a, pomoc. Je a to je prostě ten, ten nejvíc jako triviální a jednoduchý pohyb, prostě jen se někam dojít, projít a fakt to člověku jako vyprázdní hlavu a cítí se líp. No. A ideální samozřejmě je to fitko, jo, takže doporučuji no. všem. No. No mě to můj doktor říká pokaždý, mm. že já říkám, že málo spím. On mi pořád říká, říká, pan docent, že jo, primář, tak říká, že právě nejlepší je, kdybych se šel projít, jo? kdybych se šel projít na hodinu, na dvě, projít se někam do parku, po horách říká třeba v Rakousku, že mám je do Rakouska, že já nemám čas, jo, samozřejmě. Takže je to fakt, je to fakt, že to je evidentně i medicínsky prokázaný, že čistý vzduch a hlava. Já jsem říkal, že chodím běhat na pás, a jsem říkal, ne, na pás ne, musíte jí, musíte jí venku. Já jsem viděl na pás. Instagramu teď video, že si dával. No, tak já mám rád cvičení celý život, no. ale to víš, no, tak už je mi 51, takže už jako to není, jako to bejvalo, no, ale... Musíme pomalu. No, no, tak a já ani tak pomalu nemusím, ale spíš jako spíš jako tak se to člověk transformuje do toho, aby nebolely záda, že jo? jo? Což jsem si všimnul, že teda záda bolí 18 letý holky, kluky teda, že je to teďka velký problém všech, že jo. Bolí tě někdy záda, Leduško? Tak někdy asi, když jsem se jako přetáhla, ale hmm. jinak ne. No. sval blbě, tak třeba, no, ale no. jinak, jinak no Já to jinak. slyším pořád, jako od někoho, že bolej záda, tam bolej záda. Mě i třeba z madrace, když jsem, když měl jo, to doma Jo, ta je madrace. důležitá, no, to je no. a tak ne. z madrace mě často krát bolely záda, no, no, Když jsem ještě měl jako, jako špatnou. na tom ležíš, to je pravda, no. no. Když no. Je ta madrace jako blbá není pohodlná, no, tak je to. No a co, když jsme zabrousili trochu do zahraničí tématem, co? M můžeme, můžeme. No když je to aktuální téma a blíží se to a je to vlastně věc, která nás ovlivní všechny na světě, tak mě docela zajímá, no, jak se to bude vyvíjet, protože se vlastně po čtyřech letech vrací volby amerického prezidenta. O ten pose nejspíš bude ucházet aktuální prezident Joe Biden. A uvidíme, kdo se mu postaví jako protikandidát. No já mám jako názor jako na to takovej, že by to samozřejmě měl být někdo, kdo bude prosazovat mír a ty nejrozumější hodnoty, které prospějí celému světu, samozřejmě jejich ekonomice jako Americe, to je jasný, ale i nám jako celému světu v Evropě. Eee, aktuální pan prezident, třeba Joe Biden, za mě nevím, no, jestli je úplně rozumný a způsobilý, aby, aby v tom dál pokračoval. Myslím si, že třeba za mě by bylo rozumnější najít někoho ze strany demokratický, jako lepšího, nějakého lepšího kandidáta, kdo by se měl o ten post ucházet. No. A jestli se do toho finále dostane Donald Trump, to... Táska, no, za mě. <laughs> tak Trump nebo Biden? Tak co? Tak začneme od dámy, Laduško. Trump nebo Biden, tak... To bude poprvé životě, co se vyjádřím nějaký politice <laughs> na no, nebo, nebo, spíš klidně nemůžu ne, říkat, pohodě. Jako koho, koho radši, ale to jako je vnice, dobrý. Jak na působí Donald Trump, protože to není úplně rize politik, že by ten člověk byl známý z politiky, ale bylo to dřív i taková jako ikona showbiznesu. No. že jo, On měl svoji reality show, že jo? má svůj no. Trump Tower, uh, byl to jeden z nejsledovanějších lidí na Twitteru, je to jako velmi zajímavá osobnost, je to velký influencer. Jak třeba to působí jako Donald Trump jako osoba? Hele, takže? tak co se týká aktuálního Prezidenta Ameriky, tak si myslím, že už prostě teď mě můžete nenávidět, nebo ne, není způsobili k tomu, aby mohl vládnout takhle velký zemi. Spíš si ta vláda užívá to, že je to jeho nastražená loutka. Za mě takový názor, takže by to po druhý prostě vyhrát neměl. Joe Biden. Jo, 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 mm -hmm. Biden. Co se týká Trumpa, on je své ráz. To znamená, že jakmile pokud by byl prezident on, tak by to bylo podle něj a ne podle toho, co chcou ty ostatní, což by se jim možná té vládě nelíbilo. Jak říkám, jim se líbí asi to, že to je nějaká jejich figurka. Taky jsem si teorii, že už je to jenom nějaký klon jeho, že už vlastně na ne, není ten Biden. Takže kdybych se měl rozhodnout mezi Trumpem a Bidenem, tak za mě je to Trump. Hm? A co ty jde? Ne, nemusí ne, všem, všem, ne, čímo, je ne, že On měl vlastně ženu z Čech, že musíme. No jasně. Dělat. Jasný, jasný. Uh -huh. uh, tak já to řeknu tak, že syn Trumpa je uh, šéf jednoho klubu střeleckého a viděl jsem zbraň od firmy, která vyrábí zbraně, kterou mu posílali. Takže se mi strašně líbilo, že teda mají to střílení v rodině. No. Že on chodí prý střílet, údajně, to mi říkal majitel té firmy. Uh, a co střílí? Trap americký. Trap, tak, americký no, no takže hra, je to podobný, takže, co, sílí, co tam, my. Tam vlastně. je to nejvíc jakoby rozšířený. Ale řeknu tak, mám tam kamaráda, který je vzdělaný, dělá pro Hollywood, je to jakoby... Známe se strašně dlouho, často si voláme, bylu, loni bylo u mě na návštěvě, takže my jsme samozřejmě na tohle téma narazili. A on mi teda říkal, že uh, i přesto, že když tam řekneš, že volíš Trumpa, tak s tebe dělají jakoby hlupáka, se snaží s tebe udělat, tak uh, viděl, že když za jeho vlády samozřejmě bylo tam spoustu chyb, ale za jeho vlády jim fungovala ekonomika, snažil se nebojovat, aby ušetřil ty peníze, že se jakoby snažil chovat jinak než, ty, než ti prezidenti před ním, což se mu asi povedlo, teda musíme říct. A, ale takže za, za něho jednoznačně Trump a on mi řekl takovou teorii, že když nevyhraje ty volby, takže vlastně bude občanská válka, že to je jako tutovka úplně. Jo? Tak, tak, mi tak jako s tím vystrašil, protože kdyby byla občanská válka v USA, no, tak no, no. si neumím představit, co by se dělo tak ve světě. Ale za mě osobně, abych to řekl tak, protože jsem řekl teda názor jeho, víceméně, že mě by se líbil úplně jiný kandidát, někdo mladší, typu Kennedy, Kennedyho, co tam byl, kdy tam byl nějaký takový frajer, jako by toho typu, když nastupoval Reagan nebo Kennedy, tak si myslím, že by to bylo úplně nejlepší, jo? že, že přece jenom jsou v takovém věku oba dva, kdy kdy to není, hmm, úplně zažili jsme to, hmm. jakoby jo, takže nevím. No, no tak co týče mě, tak jako pro mě, jak říkal Jakub, já, já s tou Jakubou úplně souhlasím, protože ta Amerika je daleko samozřejmě, ale to, co je pro nás asi nejdůležitější, je, aby byl mír, no, protože Pravdou je, že ta Amerika na to, to vliv má, čím dál větší vliv má Čína, že jo, na to jako prostě jsou to. Jsou ty největší mo mocnosti. Jsou ty největší ekonomiky hlavně, že jo, jsou největší mm. ekonomiky, vlastně ta další země do trojky Japonsko, že jo? ekonomicky. Je teda pravdou, že za toho Trumpa, za prezidentování Trumpa Amerika vlastně nezájela žádný válečný konflikt, že jo? vlastně nevznikl žádný nový. No a prostě pro mě je strašně důležitý, aby tady byl mír, že jo, protože v podstatě ty konflikty jsou kolem všude, ale já tady mám rodinu a mám tady zázemí a uh, prostě musím udělat všechno pro to, aby byl mír, takže já za sebe říkám, že prostě ten Trump je pro mě lepší varianta. Uh, ať si, ať si můžeme myslet, co chceme, tak politika je často i negativní volba, že jo, to znamená vybíráte z toho, co je, mm. že jo, ne svůj ideál, že jo, což platí všude po celém světě, že u politiky, když je to demokratické volby. Mm. A Biden opravdu to, jako na první pohled vidíme, že je to trošku jako, když to řeku lantně, trošku pomalejší tam a je otázkou vůbec, kdo to tak vlastně řídí, že jo, protože to vypadá opravdu zvláštně, proto já se v podstatě ani nedivím, že při tom srovnání, že spoustu Američanů vlastně vidí alternativu v Trumpovi nově, že jo, protože je to o tom porovnání, že jo? není to o tom vlastně, kdo je nejlepší nebo kdo je skvělý někdo, kdo je lepší, ale kdo je vlastně v nabídce, když budou nabídce dva tak se vybírá z těch dvou, že jo? Je to jako druhý kolo prezidentské volby tady a všude jinde v těch dvou kolo, v té volbě, takže jsem na to zvědavý a Doufám, že to bude tak, aby byl ten mírno. Věkově už na to ten Joe Biden za mě není jako způsobilý. už. No tak věkově, je... on te, on jako Trump, tomu je 77, jestli se nemýlím. No Takže oni starší. věkově nejsou od sebe tak daleko. Je starší, mm. ale tuším o dva roky asi, jenom nebo jenom, tři. Myslím, že jo, a, jenom a... o dva nebo o tři roky. Já je si no, já, já si bylo myslím, bylo myslím bylo že Bidenovi teďka teda uh, se omlouvám, jestli spletu, ale myslím, že se nepletu. A je mu 80. Jen 8, podle mě je mu 80, 80 Bidenovi. No. Takhle to nějak bude, jo? No, že což je ne... ale jako věk na prezidenta, aby jako vládl no. jako takhle velký, no a jakýkoliv zemi, no. to je prostě, je to země, moc. No. Jako... Prostě no, hoře, no takže je to vlastně zajímavý, ale teďka, když už to odlehčím teda, no. když si řeknete, jestli by o Trumpovi někdo řekl, že je starý tak to vlastně člověka ani napadne, že jo? Připlu Trumpa. No, v porovnání s Bidenem bych to neřekl. Já jsem si fakt no, že od sebe 10 let, jsem si myslel. Ne, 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 ne. to věkově velice blízko. Velice blízko. Trump je tuším asi o tři roky mladší, takže je to taková zajímavost taky mimochodem. Tak to já jsem myslel, že Trumpově je 70, Bidenovi 80. 80, taky jsem si myslel, že to je tak nějak. No, no, no. Ne, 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 ne 77, tuším, no. 70, co bude 70. Tak udržuje se líp než Joe se v kondici. No a co děláte vlastně pro to, abyste se udrželi? Já beru každý den vitamin jeden. Jo, No, jo, no jo, já mám já takovou, taky vitamín A normálně, a normálně z, drogerie, z drogerie koupím, jak jsou tam ty vitamíny, a jeden si vezmu a tím supluju vlastně celodenní stravu v podstatě, jo. Vy taky berete vitamíny? Jo, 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 jo. Já mám... Hmm. Cčko, Bčko. Fakt? No tak jo, to je super. Jo, v takových super. krabičkách no. připravení vysky, no. asi. No tak vidíte, tak to, tak to já můžu říct, že to je určitě dobře. Já jsem začal tak asi v 23, brát, teď 51, no a cítím se poměrně dost vitálně teda, musím říct. No, takže je to dobrý a ty taky něco bereš. No musím no, základní jenom, ale nic no, že tady, ekstra, no. No, a co že je extra. Hele, určitě taky vitamíny C, -čko, B, -čko, ale snažím se zároveň jako mít i tu vyváženou stravu, no, když to hmm. jde, hodně zeleniny, hodně zeleniny, jo. saláty. Ovoce jsem tam jasně jako banány, jasně jablka a maso no. Já jsem hodně jako masovej, takže snažím, snažím se nedávat moc sacharidů krom těch banánů. Ty ty to máš hlavně, teda. No, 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 <laughs> no, no jako dří no. Půl no já jsem mimo aktivně mimo, jako cvičil a měl jsem trenér trenéra, všechno a nějak jsem to jako bral vážně, že to se nedá jako vydržet věčně, no. Hlavně člověk když jako podniká fordyzní na jaký schůzky, tak držet tu stravu jako nedá se všude nosit jako krabičkové režim. Je to je to těžké, je to hodně těžké to držet tu ale jsem tam, když mám třeba období je na to čas, tak uh, to držím rád, no. Protože pak se jí cítím líp, uh, líp, líp, mi funguje i ten spánek a všechno je takový, jako, mm. no, mám víc energie. No, a ale zelenina je fakt důležitá. třeba no, za mě, no. Ne, no to určitě, to určitě. A mám teda potom strašný hlad. když mám noci hlad, tak si tam vždycky se zeleninou nějakou. Mm. Ale, ale pak je potřeba jít okamžitě spát, jo, mm. protože ten hlad dostaneš za 10 minut. Jo. No, je to tak. No, no, a víte teda normálně, teda před jako kaši všechno. Mm. No jo, já tak, mám takovou, jako já si dělám kubicovou kaši třeba ve dvě ráno. No tak to spaluje dobře. hodně kaká, másle. Jo, ale mm. to je dobrý, to už jsem měl dlouho. To, je to já tak, fakt miluju, to je moje nejoblíbenější. A borůvkový knedlíky, to jsou dvě jídla, který bych tak. umíral. No, hmm. knedlíky, a kaše je. No, no, tak to je skvělý. A ty taky něco jíš, taky je speciality. No. já to mám jednoduchý, máme doma tři děti, tak já jim co zbyde. <laughs> No, jako, když bych třeba mohl říct jako svoje nejoblíbenější jídlo, tak to se úplně neslučuje s tím, co jsem před chvilkou řekl, s, tím vyváženým, s tou vyváženou stravou a zeleninou. Jako moje nejoblíbenější jídlo je pizza. To jako tak? prostě, je, to, jako je to takový možná nudný, ale já mám prostě nejradši pizzu. Jako, pizza je prostě já top, to top number one. Smažený smažený schodným, kaže, jo, ten je dobrý, smažený hermelín. My se shodneme, kdo by co má kaše smažený hermelín. Jo, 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 smažený hermelín je úplná bomba. <laughs> Mimochodem, Uh, já jsem to někde slyšel, uh, je to už asi 30 let, já jsem se o to zajímal, že jsem vyrostl na cestovním ruchu, že jo, na podnikání v cestovním ruchu, tak jsem se pořád, že jo, jsem se bavil s těma zahraničníma turistama, že smažený sír je český vynález No, asi, jo? no já jsem jo, to jsem nikde jinde neviděla. No. To je zajímavý. Teďka už to možná někde okopírovali. Možná, jsem to někde viděl tak za Jako, má. jak fakt cestuju, ano, někde jako fakt dál, tak to nikde není. Ano, Rakousko možná. Ano, člověk by jo, řekl. Možná že už teď na Slovensku to asi budou. Ano, no, no, no. Jako Takhle, ale Rakusko, dřív to nebylo. Ale v těch 90. letech. jo, jo, no počkej, řízek, ano, ale smažený sír. Člověk by řekl, že to přišlo od někud z Ameriky třeba. Nějaký fright, jak je to frajčiky a všechno možný. Ale smažený sír, to je prej, jako to vzniklo prej tady u nás Čechách. A ještě jedna věc. On to říkal i že si na to nějak stěžovali, to je největší prasárna, ale zároveň, že to je od nás. No je to dobrý smažený sír z Ranolokama ještě navíc. Sýr I gouda, nebo třeba smažený tvarušky, to dělá babička, to je bomba. No to jo, Ne, je to strašně dobrá kombinace. Já to miluju. A ještě jeden český vynález, a to je párek v rohlíku. A celkově rohlík ne? To je mužský, ne? Ale rohlík. Roh rohlík to je, možný. je jenom v Česku. Aha, je rohlík, ne, rohlík nekoupíte nikde jinde než v Česku. Fakt. Jako fakt, rohlík klasický, rohlík, ne, Bagetu koupíte, housku koupíte, ale rohlík koupíte jen v Česku. No, no tak to jsem nevěděl, ale jinak mimochodem, párek v rohlíku, uh -huh. to je taky jenom v Čechách to vzniklo. Počkej, hot dog, to je že... Hodok je rozprojí, rozprojí, jasně, rozprojí, no jasně, ale párek v rohlíku. Ale to, vzniklo, že se dobí. uřízne konec. Jo, jo, jo. A takový ten napichovací přístroj. Tak to je, tuším, že to bylo jenom v Čechách to vzniklo. A já jsem tenkrát uvažoval v 90. letech, pak už na to nepřišlo. Teda, že bych zahájil biznis v Tokiu, že bych tam právě si koupil tady za pár korun ten, ten napichovací přístroj. A dělal tam párky v rohlíku. centru Tokia, protože ono to má strašnou výhodu. Jo, protože ty, když si to rozjízneš, ten párek a dáš do toho všechno ty možný tu cibuly, jak se už celá pusa, mm. padá ti to. to jo, Ale tady je to geniálně promyšlené, že to strčíš přesně do té pusy a vlastně nic ti nepadá, nejsi špinavý, jo, takže to je jeden z nejlepších vynálezů párek v rohlíku, teda musím jako český vynález. Hmm. Uh, otázka, kdo to kdy vymyslel, já jsem o tom četl dokonce, že to vymyslel nějaký úzenář, tuším snad v jeho českém kraji. Normálně je o tom článek, že s tím někde přišel, je to už desítky let zpátky a ten, to vymyslel párek v rohlíku, takže to je úplně vynález, tak podívejte se, jaký jsme skvělý národ. Měl nechat patentovat, no. No. Tak teď už to mají, teď už je <laughs> to, v pasé, že už to mají všichni. Mm. No, tak já myslím, že jsme dneska teda rozebrali spoustu věcí, co myslíš? Bylo to super, no. Já moc děkuju našim dnešním hostům, bylo to skvělý. Děkujeme, děkujeme. Videa, děkujeme ale tak za pozvání. Taky vám moc děkuji A se daří, no a těšíme se zase u čtvrtého dílu podcastu s vámi. Ahoj.